Tady je zbytečný mávat, to bych se umával, jako kdybych to nebyl. Co děláš? Ježiš, co to dělá? Ty sám, Zdenku, to uděláš! Šlapák jak prase a žlutou mu dej vrahounovi! Dělej, vyraž ho! Pěkný podraz, teď spad unavou! Náš Zdeneka unavou, jo? Sám si unava. Teď mu málem urazil nohu, syčák. Vojto, pojď sem. Hele, ten gól by byl zlatý. No ze hry ho nedáme ani omylem. Hele, Vojto, kopneš to ty, jo? Já? Na penaltu surčil Zdeňka. Ten to kopat nemůže potom dělat, ale co předvěd. Víš, neboj se, já popřím do toho. Jí. Hele. Luko, to mám kopat desítku? Takhle 20. vypít to, jo? No to je borec. Nechte toho, pane Švec, abyste se radši pomodli. No neříkal jsem to, no. Bůh je spravedlivý, babi, jak vidíte. Kdo je u tebe, bába? Žížalo. A Boha nech na pokoji. Ještě jste nevyhráli. Nevadí, pojďme, hrajeme. Tak kluci, makáme. Plíž tu nebere, musíme vyhrát. Co vám do ty branky spadlo, madám? Nevšimla jste si? Pane rozhodčí, co pak vy jste neviděl ten praporek? Jak vám asistent signalizuje offside? Ten ho má nahoře pořád celý zápas. A já mám svoje oči dobrý. Dobrý, jo? Tak to si radši kupte slepeckýho psa a běžte na nádraží pískat od jezdy. Helejte, pane, jestli vy nevíte, co je offside, tak se na to nádraží běžte sám. A opusťte hrací plochu! Já že nevím, co je offside. Milánku, já už chodil na fotbal, když ty si za sebou ještě tahal kačera. Dobře, Honzo. Pořadatel. Hlavní pořadatel, kde je? Zavolejte ho, slyšíte? Kde je hlavní pořadatel? Co je? Co se děje? Vyveďte tohohle člověka mimo areál. Napadá slovně rozhodčího. Já že ho napadám, já mu jenom vysvětluju, že žádný rozhodčí není, protože kdyby byl, tak by musel vidět ten jasný offside. Jestli okamžitě neopustí areál, tak já nepokračuju. Se všema následkama! To jsem zvědavý. Jděte, pane, nemá to cenu. On je bývoj tvrdá palice. Sám nepůjdu, musíte mě vyvést. Na to znám pravidla dobře. Moment, mám dvě ruce. Měli byste být dva? Láďo, pojď mi píchnout. Co mi to dovolujete? Víte, kdo to je vy a nás babeči? Kde se nestydíte? Oj, koza, jak se máš? Hodná. Pojď,
Tak a je vymalováno. Od podzimu to vypadá na ligu pralesa. Tati, co je to liga toho pralesa? To je ostuda všech ostud, Vlastíku, víš? Ta pralesní liga. Co ještě nestalo, aby jsme hráli takovou holomajznu s těma nejhoršíma žabařema. No, máme sice na kahánku, ale ještě tam nejsme, pánové. Ještě se z toho vylížeme, uvidíte. Je to jasný, mají prachy, tak hrajou po postup. My je nemáme, tak máme prostě smůlu, že jo? Zobal. Zobal, co tím chceš říct, Zobal? Tohle si nedovolí ani jako kapitán. Ale hoši, nač ta zloba. Hrajeme přece pro radost z pohybu, ne? No, to se můžete jít podívat do kabiny, jak tam všichni skáčou radostí. No jo, to je sport. No. Někdy se hol nedaří, že? Na to Podolí máme nějak smůlu. Tam už jsme nevyhráli, ani nepamatuju. Jaký Podolí? Teď to byl přece Pištín. Jo, to byl Pištín. Aha. No, ono je to jedno. Ale tam jsme taky hrávali. Jenomže tenkrát se jezdil ještě na kolech. Já pamatuju, jsem tam dal jeden gól hlavičkou, takhle. Výborný. Jste furt dobrý. Jo, já dávám tenhle ten demižon svýho rybízovýho vína. Díky, jste hodná. Já si ale myslím, že bychom se spíš měli bavit o tom, že jsme v tabulce skoro poslední, a ne o nějaký tombole na tancovačku, ne? Teď jo, ale to jsou prachy. A my nemáme na naftu do autobusu, pane Švec. A že by nám kluci jezdili na kolech, to pochybuju. No, když necháte Loukotu kopat desítku, tak nám nepomůže ani milion. Platím. Měl jsem pivo, jedno. Volal jsem do Záhoří. No a? Bohužel, 3-0 vyhráli. No nazdar. Tak to je v hajzlu, už. No jo, on si hol dědek nepřipustí, že ten jejich Lojza je antitalent. S jiným golmanem hrajeme v pohodě střed tabulky. To je těžký. Lojza nevynechá jediný trénink a je to slušnej kůl. O golmany je bída. No, to je. A já bych člověče možná o jednom věděl. Jo. Možná by ani moc nestál. To by nesměl stát vůbec nic, jak víš sám nejlíp. A kdyby byl zadarmo, tak zas nebude dobrý. Pokoda. Hele, jde o Šlemendu. Ježiš. No ten dobrý je, když chytal i divizi. Šlemendu snad vymetli kvůli chvastu, ne? Kolik vůbec je? 37-letý notorik. Nazdar. Nazdar. To bych teda taky zrovna nebral jako extra posilu. No, kde je to ta divize? No, jako máš tu ligu pralesa, tak tohle je zase jiná soutěž. Ale tam my se nikdy nedostaneme. Jo, a koho tady máme příště? FK Semice. Semice? To jsou lazaři. Těm tady nandáme, co se do nich vejde. Tati, co je to? Lazar, myslíš? To je to samý, co chromajzlu. A to snad víš, ne? Tak. A teď sip domů, ať mamka nemá starost. Kvůli fotbalu žádnou naftu krást nebudu. Jasný? No neboj, ono už to taky nebude třeba po tom bále, víš? Kluci, já přece nejsem žádnej zloděj. Pro sebe bych neukradl ani cizí hrušku. A to mám 3 děti. Teď mi víme, Vlasto, a nezvi tolik. Podle zákona, ale zloděj jsem. No dobře, ale už jsi doma, Vlasto. Maria Josef, zas budu mít z postele kazatelnu. Znáte Evu. Víte co, kluci? Pojďte se mnou. Pojďte pobej. No hele, právě že ji známe, tak běž radši sám. Ať to není ještě horší. Tak se modlete, ať mi nedá červenou kartu. No jo. To byste museli příště na kole. Jako tenkrát předseda. Dobrou. Dobrou, no. A pak ráci. Ten dostane. Máš recht, holka, že nechceš toho Zdenka z obalu. Dopadla by si stejně jako já. Jo. A to si dopadla jak? Co ti chceš říct, prosím tě? Co? Chlapi. Pořádný,
slušný chlapek k životu žádný fotbal nepotřebuje. Nemám pravdu? No, že bych si vzala toho Zdenka Žobalu, tak to teda nehrozí ani náhodou. Slušný chlap? To chceš říct, že pan docent Bílek nebo tamhle pan farář jsou nějaký pobudové? To je docent? Ten chalupář, co se dneska málem popral v Pištíně? Čo, ten může být docent, prosím tě? No matiky, a ty jsi měla z počtu co? No tak vidíš, tak bys o něm měla mluvit trochu jinak. To hrozně, jak tady funguje drbárna. Bu. A tě Bůh. Josefe. Tě Bůh, Staníku. Člověče, ty si nedáš pokoj ani v neděli v noci. No, vidíš. Ani tak nestíhám. Jo, to já tak ne. Jestli si myslíš, že ti to budu ohřívat, tak seš na omylu. Dobrý, díky, já to jsem takhle. Ten to nesednou strhne jak budík. Což se tobě stát nemůže, co? Ale už. Já vím, že to tady potřebuje vymalovat a tak vůbec. Já to všechno udělám po sezóně. A po který sezóně? Pořád máš nějakou sezónu a co z toho máme z té tvojí sezóny? Přesně, teďka nemůžu nechat ve štychu. Radši spi tady. Jestli jste zase prohráli, tak stejně jen tak neusneš. Ráda, že vás vidím. Dobrý den. Teta, vy jdete asi pro něco do té tomboly, ne? Pane, to může počkat a já bych potřebovala k zpovědi. Myslel jsem, že v tom Pištíně uděláme aspoň bod. Bohužel, Dusek. Bohužel, jinak bych vás neobtěžovala, že ono to dá rozum. To ví každý. Tak, pojďte, teta. Zaplať vám to, pán, jdeme na to. Děkuji. Takže jako obvykle. Zredukujeme to jenom na to podstatné. Miluj bližního svého. Nebudeš brát jména Božího nadarmo, že? Ale ani byste se nedivil, důstojný pane, že jsem klela jako pohan, protože ten jejich bech, ten kačírek, ten už by se teď měl smažit v pekle, jaký je to rabiát. Pištín to vždycky kopal od podlahy. Svatá pravda, vždycky to byli surovci. Víte, teta, já vám něco řeknu. Na takové prusiče je vcelku jednoduchý recept. Míč rychle od nohy. Přihrávky nakrátko. No, zkrátka takový ťukes. A taky hlavně rychlost. To je ono. Jenomže na to teď nemáme hráče. No, ale vypadá to, že aspoň brankáře teď budeme mít dobrýho. No taky nejvyšší čas. Jestli se z toho máme ještě vybabrat, to bych viděl jako klíčovou záležitost. Dá Bůh, že se jim ho podaří ukecat. Teda myslím toho Šlemendu. Tenhle by to měl být. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No pojď ke mně. Pojď ke mně, ty můj cukrouši. Pojď. Pojď. Ahoj. Ahoj. Mami, to není táta. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den.
Mohli bychom mluvit s Honzou, prosím vás? Hanko, vrať se do kuchyně. Ten mizera tu není. Aha, a kde bychom ho našli? No, kde? Kde asi? Nějaký knajpě, jako vždycky. No, tak jo, tak děkujeme a nezlobte se. Vám taky něco dluží? Ne, ne. Ne. No jo, už se dočkáš, ty moje lásko. Teda tohle mít doma, tak jsem taky pořád naložený v hospodě. Nebo bys musel být ten kocour. Pozdrav pámbu. Ahoj, teta. Pepík ještě není doma. Nevadí. Sportujou, teta. To jim teda jeden může závidět. Nemusí, ale měl by aspoň podpořit. No proto jsem tu. Doufám, že přijdeš aspoň na tu zábavu. To se to řekne. Makat za mě bude kdo? Že se nestydíš, Tondo. Takový dobrý bek si bejval. A teď bys nedal ani na tombolu. No tak. Když jde jenom o tu tombolu. Já už jsem vstalek, že si budu muset obouvat kopečky. Když jsou na tom teď tak mizerně. No, je vidět, že si stojíš dobře. Až zaplať pánbu. Tak pánové, teď už tam zbývají jenom hotely. A na to bych teda moc nesáhl. Ale já si vsadím. Na to jsem málem zapomněl. Pojďte, sednem si dovnitř, já vás zvu. Dáme si kafe, pojďte. Takže. No jo. Na dnešek se mi zdálo o krásným novým červeným autě. Jo, tak ať ti to vyjde. Dvě kávy, prosím vás. Dobrý den, já bych si vsadil na tu Slávii za 150. Hele, není to vaše Alenka. Co si dáš? Čaj. Čaj jako? Je, ahoj, tati. Dobrý den. Jsem myslel, že jsi teď ještě v krámu. Na něco jsem se tě ptal. Jsme měli kratší směnu, tak jsme zašli na kafe, než mi to pojede, vy? No, jste zašli na kafe. No. Můžeš jít s námi. Dík, ale mám ještě pro mámu koupit nějaký nítě. Tak je přines včas. Co? Ty nítě. Jo. Pojídáme si kafe, ale... Spíš panáka. Tak jo. Víte, kdo to je? Kdo? Řemlička, záhorský Maradona. A jo. To je on. Obávaný ostrostřelec. Bych ho nepoznal. Čendo, dej mi ještě. Dej mi ještě za pohledu. Promiňte, prosím vás, prosím. Není to náhodou pan Šlemenda? Jo, to je pan Šlemenda. Pánové. A prázdně, co ty marchuje na... ...to toho zamrzla. Ahoj. Dobrý den. Můžem se budat řeď? Co jste zač? Jsme z Vrátna. Od fotbalu. Vrátno? Tam se taky kope fotbal. Vlastně. Zkáníme golmana. No, to je fuška, co? Prý jsi teď volnej, jsme slyšeli. Volnej, volnej. Přece se nebudu zahazovat s těma šmejdama z Viktorky. Jo. Dáš si ještě jedno. No, ale takový jednání se nevedou na sucho, ne? Jo, to je jasný. Můžu? Ještě. Kluci, kdy já všude nechytal? Písek, Ústí, Vary. To bylo nějaký zápasů a stadion. A jeden čas mě chtěli dokonce do Hradce. My víme, že jsi bejval hvězda, Honzo. Když to jednou umíš, tak to nezapomeneš. Ale tady s těma ve Viktorce se už zahazovat nebudu. Hmm. Tak ahoj, kucí. U nás je ten problém, že s prachama na tom nejsme nic moc. Za to parta je tam dobrá.
Jo. Když ale za partu si člověk nic nekoupí. Hrát někde za busta, pánové. Kluci, počkejte ještě. Jste mi sympatický, třeba se ještě dohodneme. Tolik jsem do ní naládoval a teď by mi měl někdo podojit. Tak kilo, dvě. Kdybyste do mě investovali, to víte, jako topič si nemůžu moc vyskakovat. Kluci, to se vám vyplatí. Uvidíte. Všechno mám, jen ty nítě jsem nesehnal. Prosím tě, ty jsi nesehnal nítě? No, protože v barově nevedou. Co to povídáš? Že dřepěla v baru a tam pokud vím, nítě nemají. Náš tatíček tam seděl taky. Dobrý. To se dozvídám věci. No, to hlavní teprve přijde. Byla tam se žemličkou. Žemlička? To mi vůbec nic neříká. Tatínka asi štve, že má náušnici. Ježiš, náušnici? Aby si věděla, mě je úplně fuk, co mu visí v uchu. Tady jde o důležitější věci. Ať kápne božskou, co je zač? A co je zač? Co by byl? Lakírník je. No to možná taky. Ale hlavně, je to fotbalista, abys věděla. Ha, ha. Fotbalista? Oni smějí hrát s náušnicema. Pane bože, za co mě takhle trestáš? Jednou si řekla, že ti fotbalista nesmí do baráku, no tak bys na tom snad měla trvat, ne? Co jsi dělal v tom báru? Já? No, když ti to nevadí u Aleny a u toho žemličky, tak proč se na to ptáš mě? No ne, no to mi řekni. Hele, Jiřko, teď já vím, že to se mnou nemáš lehký. Ale nám teď musí jít hlavně o nás, o tu naší holku. Postavil jsem jí barák, no tak nevím, proč by měla hnít v nějakým pitomém záhoří. Nahledě na to, že vrátno záhoří, no to je jako oheň a voda. Co to meleš? No ve fotbale, myslím. No ne, počkej, představ si, že nám ten žemlička dá 2 nebo 3 fláky a pošle nás šupem do pralesa. Do jakého pralesa? No, do fotbalového. Aby jsme pak celá rodina emigrovali. Bych nesměl ani do té hospody, prosím tě. No, to by byla ráda. To bys pak byl v těch bárech ve městě pečenej vařený, co? Ještě jsi mi neřekl, co jsi dělal v tom pajzlu? Jestli jsi tam třeba nebyl ze stejných důvodů jako ten žemlička. Kvůli ženský, jo? Tak aby si věděla, byl jsem tam jako sekretář fotbalu. Nakupoval jsem tam brankáře. To se mi snad jenom zdá. Holku napadáš kvůli tomu, že tam chodí kupovat nítě a sám blábolíš o nějakém brankáři. Kocaný. Díky, pane docente.
Čau, sportsmeni. Je Bůh to Níku. Pane. Tak to půjde. Že by kvůli nám zrušil svou noční směnu. Ale kvůli nám asi ne. Krutý pít tyhle ty srágory, ale zítra si to doufám vynahradit. Ale my jsme v pohodě. A bejce mi sem a pánové, tak jsem zítra vůbec nejezdil. Jasně. Jasně, vodičky. Zatancovaná. Ale to nejde, teta. Teď jsem tady jako pořadatel. No, měl bys. Proč? Kvůli Marii, vole. Tak, tak. Pojďme. Vydržíš tu chvíli sám, Jaro? To víš, že jo. Díky. Promiň, prosím tě, ale dřív to nešlo. Zatancujeme si. Smím prosit? Promiň, ale dřív to fakt nešlo. Už jsem si zvykla. Tady Záhořáci. Kluci, přijeli Záhořáci. Jsou tady Záhořáci. Jsou tady Záhořáci. Zdeňku! Prosím tě, promiň, já tam budu muset jít, než se něco semele. Promiň, pojď si sednout, já hned přijdu, jo? Hačni si, děkuju. Dobrý den. Andár. Doufám, že jste se přišli jenom pobavit, pánové. Jiná, máme taky před zápasem. Dobrá, slyším, tohle váš tu. Ten myšenec musíme udělat. 50 na hlavu. 8-9. Ahoj, Alenko. Pojď si sednout. Hele, nech nám to tu všechno, jo. Kolik za to chceš? Musím to spočítat. Záhořáci se budou prát. Pouká jim to zvučí, Sigrun. Jenom klid, teta. My už si je ohlídáme. Tombola. Kluci, čas na tombolu. A
máme tu další cenu. Pěknýho angoráka s červenýma očima od vyhlášeného chovatele pana Vlastimila Rokose. Vyhrává číslo 119. Děkuju, pánové. Předposlední cenou naší tomboly je demižón prvotřídního rybízového vína pěstitele pana Švece. Šťastným výhercem bude los číslo 72. To je moje! Měli bychom jim to hned sebrat. Jo, hochu, to je pozdě. Blbost. A máme tu hlavní cenu naší tomboly. 5 metrů palivového dříví od místní pily. Zamíkni to pořádně, Lenko. Tuto poukázku společně s hubičkou od naší krásné Alenky převezme ten, kdo si v naší tombole zakoupil číslo 199. To jsem já. Že tu měj pěkně, záhořáci. S takovou životosprávou by je měl zítra ten myšinec rozníst na kopitech. Jo, dneska. Já jsem ale blbec. No ten demižon jsme měli nechat vyhrát je. Že mě to nenapadlo dřív. Vyhrál tu knížku o včelách. Teda na ty losy, co mi dal Tonda Háje. Kolik losů si koupil a pak ani nepočkal, co vyhraje. Teta, nevěděla jste Marii? No právě. Šla taky domů. Pepo, zajdeš se mnou za kapelníkem, jestli by nám neudělal slevu. Můžeme mít děti. V tom to asi bude. A pak ona... Budu mi čítat ten fotbal. Pokud jde o ten fotbal, Josef. My všichni, co se kolem fotbalu nějak motáme, bychom asi měli držet celibát. Jako náš pan farář. Jenomže problém je v tom, že to už by byl svět na vymření. No já mám ten celibát aspoň o víkendech. Ta moje lítá po Praze, já si tady užívám sportu. Zahořá si, Honzo, padá. Vidíte ho z mrtka, já to Znáte, zvířata prej uklidňujou. Sprosťáku, dej sem ten košík. Maju, tady. Pojď, půjdem do peníšky, pojď. Jau.
kapulí. No tak vidíš, Josef. Nakonec tady nepřijdu ani o kulturu. Romeo a Julie, Montecole, Capuleti, opravdový a živý. Kam se hrabe divadlo se Shakespearem, člověče? Nafty nepořídíme, to je tak na sud piva. Měj to sem. Píš to. 3000, 3200, 3200, no ty drobný šudly. 120. No, 120. Pánové, zaskočte ještě k pumpě, máte tam něco na cestu. Co je? No, uvidíte. Zdeněk Zobal. Na toho jsme spoléhali, že dá nějakýho góla. On se ožere jak dobytek. Sebralo ho to s tou Alenou. Co mám dělat, když ho nechce? Ona je sem nezvala. Ne. Smrdí jak prase. Pojď sem. Pan Vazáč. To jsem si nemyslel, že budete fandit tomu okrouškovanému kurevníkovi. No, tady to máte. Pojďte do bytku. Počkej, urazíme. A to nedej bože, co nás dneska čeká tady. Co postavit toho šlemendu? Na černo. Bez registračky. Jsi se úplně zbláznil. Když ho každej pozná. A budu rád, když vyběhne v tom posledním zápase v Záhoří. Už aby nám byl něco platný, tak byste měli dneska tady vyhrát. Ty uděláme v pohodě. Dám sám 5 fíků. 5 fíků. Dáme bůra. Dáme bůra. Normálně je neuděláme. Kdo to má pískat? Proč se ptáš? Ne, něco jsme v tom dole přece jenom vybrali. Co ho jako máš znát? To se snad nemyslíš vážně. No ale Pepiku, žádnej není svatý a ty body nutně potřebujeme. A tak v tomhle už já teda nejedu. To tady nikdy nebylo zvykem. To radši od toho. Tak ono to taky nikdy nebylo potřeba, že jo? Chceš jako říct, že do teďka tady byly lepší trenéři, jo? To chceš říct? Jako neblbni, neblbni. Ty děláš, co můžeš a my taky. Tak si hleď mančaftu a ostatní nech na nás, že jo? Tak nám to taky není recht, Josef. To máme poslouchat starýho Švece, že jsme ten fotbal tady zahrabali. Nechme to už je ráno. Pojď. Dělej, stávej, ty kanoníry. No pojď, ale. Pusté. Jo, jdu. Dáme gola, dáme! Zemlička je buran! Zdrav, čáci! Zemlička je buran! Ten Sobolík už mi pěkně leze krkem. Je tady pomalu prošla paná strouha, jak si zkracuje cestu do hospody. Kořela jeden. Kucí, koukněte, kde vám to přijel pískat. Láďa Soukup. Tak to je v pasti. Na to to zkoušet nemůžeme. Tomu stačí, že nás pak voškube v Mariáši. Dobrý. Jo? Hele, a co takhle dát těm semičákům půlku? Půlku čeho, prosím tě? A půlku piva, sud. Bodů mají dost, žízeň určitě taky. Tak na to zapomeň.
Podívej, liška ze svazu. Ježišmarja. Tak já se ho pokusím odlákat do hospody. On jak známo pivko taky rád, ne? No, tak já bych to s něma po poločase zkusil, jestli se ti to povede. Třeba se to vyvrbí tak, že to nebude potřeba. Tak to se asi nevyvrbí. Tě Bůh. Dneska děláte tátovi bodyguarda všetci tři. Tati, co je to ten bodyguard? Bodyguard? To je kluk, co žaluje mámě, kolik si dal táta piv. Ale to ty doufám nejseš. Aspoň. Jardo, nelej to do mě. A jenom tak. Nesmysl. No člověče, co je to za miminka? Tyhle maličky už mají dávno spát, koukej přinést pořádný. Ne, Jarouško, i toho šlemendu už jsme projednali. Já jsem tady kvůli regulérnosti soutěže. No. Nebojte se, pane Liška, na hřiště je všechno v cajku. Hmm. My jsme přece žádný malér nikdy neudělali, ne? No to ne, ale záhořáci to mají taky nahnutý no. A starali se. No, těm by ta pralesní liga slušela, zlosinu. Teď musíme projednat tu druhou záležitost. Moje narozeniny. Jo, tak to ti teda gratuluju. Kolikátý? Ty jsi slavil v dubnu, ne? No to jsem trénoval na dnešek, ty. Neflákej se a doval ty velký. Jardo, ne, pro boha. Helejte, paní Liška, fotbal se hraje každou neděli, no, ale narozeniny mám jenom jednou za rok, no. A vás si moc a moc považuju. No, to byste mě fakt urazil. Hoď nám sem ještě ty dva. Tady? Počkej, to myslíš vážně? No i... Jardo, máš mě na svědomí. Vážně na zabití, to není fotbal, ale funus. Už se nedivím, proč tady je ten farář. Velebný pán je tady vždycky, ale radši na druhé straně, aby neslyšel, jak si tady koledujeme o peklo. No kopne ho Jakoby a ještě se diví, grázl. Vraťte se. Sudí, vyhoď ho! Jo. Pepíku, co je? Řekni v kabině, ať se ve druhý půli všichni tlačí dopředu. Máš úpal nebo co? Když to teď vzadu odevřem, tak navíc tam nakopu ještě 7. Máme jedinou šanci sázet na brejky. Hele, break, to ti dělám já. A ty se pomodli, aby to vyšlo. Pojď sem, Zdeno, vydržíš to. Ty jsi blázen. Hele, kapitáne, můžeš na slovíčko? Já mám táč, mezi 4 očima. Proč jde? Kluci, máte rádi pivo? No to je dost blbá otázka, ne? Zbytečná, jasně. Teda, víš, jde o to, že byste si ho dneska mohli dopřát, co hodl náčí, co lež sud třeba. No co dál? Třeba jsem nechápavej. Ale vy už jste za vodu. A když se prohraje venku, není to žádnej velký div, že jo? No tak, tady by to byl div po tom, co tu předvádíte. No, nejde nám to. Aha. A ten sud piva... Ten sud piva by byl jako za to, že to teď nepůjde nám, jo? No. Uchopil jsi to celkem dobře. No, prej tu někdo z okresu. Bez obav, ten je odstavený v hospodě. Ono je to někdy fakt umění prohrát takovýhle zápas.
Zkusím se s pár klukama domluvit. Zkus, prosím tě. Ale předem nic neslibuju. Chápu, chápu. Ale já slibuju, že nebudete mít Žížu, když to dobře dopadne. Už musím jít, budou mě schánět. A to jsem ani nevěděl, že jste dva roky kopal v chybu. No, to máte co vyprávět, co? Strýdo, mám vám vyřídit, že vedeme 2-1. No, tak vidíš, no. Jirko, dej mu nějaký bombony. Heršov, Jaroslave, 15 minut do konce. Ne, není kam chvátat, to udržíme, no. A kdo dával goly Vlastíku, nevíš? Ale jeden si dali Vlastní, ale je to druhovaný. No. Musím se tam jít podívat. Pojď taky, Jaroš. Už je to hotový. Už je to hotový. Ale pojď se podívat. Ježiši, co tam mám dělat? Ale si ale padá. Důstojnosti! Tak dá Bůh, zase jednou vyhrajeme. O Pánu Bohu bych tuhle chvíli radši nemluvil. A už vůbec nechci vědět, kdo všechno by měl zítra přijít ke zpovědi. Škoda, že jsi tu teď nebyl, Rudolfe. Ty naši kluci to dnes hrajou jak Spartesu. Měli bys mi koupit aspoň párek v hospodě s Oligou. Vždyť není z čeho, předsedo. Bude líp. No. Jo, co jsem to sakra? Hoši, budeme mít toho sponzora. Vy máte nějakýho sponzora, předsedo? Jo. Jsem teda zvědavý. No, přijde večer do hospody. Je, konečku si vyhráli jsme. Výborně. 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 Láďo, doufám, že zůstaneš aspoň na partičku. Ještě by si mohli myslet, že jsem v tom měl taky. Ale ne. Stavně, Láďo, tebe nikdo z ničeho podezřívat nebude. Hele, bude, nebude. Ale na takovejhle fotbal já nemám žaludek. To budu radši hrát s Ochotníkama, Sněhurku a 7 trpaslíků. Ahoj, Láďo, promiň. Víc jsem ti to říkal, to je slušnej kluk. Ale... Vypadám jak debil před ním. No. Vy zase dělají takovýhle výsledky pořád. Prosím tě. Navíc tam lítají velký prachy. Kluká na to víc lidí. Já myslel pošetile, že tady ve vrátně to bude jiný. Bojím se, že to vyjde na stejno. Za chvilku by tu měl být ten náš sponzor. Tak se připravte. Pojďme radši vedle, tam je větší klid, jo? No. Tak hoši, jak se vám slíbil, jo? Tak tady vám představuju pana... Ryšánek. Ryšánek. Dobrý den. Vážení, já jsem podnikatel, vy zase sportovci. Dnes je taková doba, že jeden potřebuje druhého. Já se potřebuju ještě více zviditelnit a vy mě k tomu můžete pomoci. Samozřejmě to nechci zadarmo. No, a jakou představu o tom zviditelnění máte, pane Ryšánek? Standardní. Tady na dresech jednoduchý nápis. No, tak jak to vidíme v televizi. Mm-hmm. Jak to mají ligový manšafty, že jo? Tady. Ano, přesně tak. To by ale chtělo úplně nový dresy, kompletní. To jistě. A koupil bych hned dvoje. A ta značka? Nebo nápis? Prostě a věcně. Pohřební ústav Fr. Ryšánek. No. Pardon. A ty dresy by měly být samozřejmě černý, že jo? Ale ne. I když nějaký divočejší barvy by neškodily. No tak, hoši, co vy na to? No přece taková nabídka se hned tak nepotká. No, jako to je pravda, no. Je fakt, že by bylo hezký, kdyby jsme měli nový dresy. No a teď si představte, že bychom v nich jeli na mistrák, já nevím, třeba do Záhoří. No, SK Vrátno pohřební ústav. To už snad radši rovnou v rakvi. No,
Na každý pád vám moc děkujeme, pane Lišánku. A já věřím, že do budoucna se určitě možná najde nějaká možná další spolupráce. No. Tak díky a naschle, naschle. To snad není pravda. Vy jste se úplně zbláznili, jestli to přijde podnikatel. S našima výsledkama teď. Vy to je výsměch. Tady někdo umřel. Že tady stálo to pohřebácký auto. To byla jenom taková cvičná jízda. Pánové, pánové, pánové. Sponzorský dár. Lak na rakve. Z vás bude mít Božka taky radost. Že jo. A vypadejte. Šup, dělej, vstávat, proberte se. No, tebe. Učíš ty kluky pěkný věci. Dneska jste tady naposledy. Šup. Tak jo. Příště schůzujem v Márnici. Sportu zdar, Josefe. Jebu Tondo. Taky už by si na to ježdění mohl pořídit něco lepšího. No. Abych ti nějaký fáro časem dohodil, jestli chceš. Kde bych na to vzal, prosím tě? Znáš ty platy v družstvu, ne? Neviděl jsi Marii? Ty jsi doma? A kde ty jsi byla? Já? Ve městě nakupovat. Že jsi nic nekoupila? Nic se mi nelíbilo. Chtěla jsem něco na sebe. Jak se sem dostala, když už tě nejel žádný autobus? Svezl mě jeden známej. Toho asi neznáš. To má být výslech? Ne, to ne. Já už se tě taky neptám, kde jsi byl. Tady. Tati Slávek nemůže, má trénink. Sama bys ho měla pozvat na kafe, když už tě takhle vyváží. Ne, díky. My platíme pokuty, když se přijde pozdě. No vidíš, to je dobrý nápad, to asi taky zavedeme. Dneska za tebe tu pokutu zaplatím, pojď. No. No, šly takový řeči, že to tady s těma semicema bylo nějak to. Nějak všelijak. Keci. Naštěstí tady byl Liška ze sekce a ten dobře viděl, jak to bylo. Ale tohle to jsem chtěl říct. Ty jsi koncovej hráč, ne? To je teď naše bolavá pata. Takový nám tu chybí jako sůl. Tati, prosím tě, přestaň se bavit o tom fotbale. Dobře. Se pojďme bavit třeba o budoucnosti, ne? Když spolu tak kamarádíte, nebo chodíte, to nemusí být zrovna bez následků. Jaroušku. Ne, ne, pozor, no pozor. Tak to přece na světě chodí. Mladí mají děti, berou se, milujou, stěhujou. Na tom nic není, ne? Proč mluvíš zrovna o stěhování? To mě jako chceš vystrnadit, jo, nebo co? Ale naopak. Chtěl jsem říct, že třeba tady Slávek by se mohl nastěhovat. Sem. Co, Slávku? No, možný je nakonec všechno, že jo? Ale na to je ještě čas, ne? No, je to pravda. No, tak je a není, že jo? Jde o to neřezat si pod sebou větev. Jakou větev, prosím tě? Jakou větev? To je přece jasný jako facka, jakou větev.
dá nám v neděli nějakýho góla, pak tady s náma bude šmudlat prales. No tak dost. A na to by ho byla škoda. Dost už o tom kopání. Jo? Teda bydlení byste tady měli, to jo. Pojď se schválně podívat. Tati. Dobrý den přeju. Já jdu za tebou, Jardo. Neměla bych tomu novýmu brankáři spíchnout nějaký trenýrky. No teta, to je dobrý nápad. Tak díky, já už fakt musím. Ne. Počkej, já tě taky doprovodím. Nashledanou. Ta nám to chyběla, jedu baba, to zas bude drbu. Tak je to pravda, že jste koupili šlemendu? Jo. A ten bot nám vychytá, to uvidíš. V poslední době toho moc nenachytal, dělá prý v kotelně na jatkách a dost si dává do trumpety. Hele, když to jednou umíš, tak to nezapomeneš ani v kotelně. To poznáš už v neděli. A s tím chlastem je to pomluva. Já si teď zajdu na jedno, než baba vypadne. Ahoj. O té neděle nějaký divnej, že prej už na fotbal chodit nebude. A co myslíte, paní Zobalová, hraje se fotbal v pekle nebo v nebi? V nebi, to dá rozum. A myslíte, že se tam dostaneme? Sláva, už musíme jet. Jsme všichni? Bejt tebou, ještě bych zašel dovnitř. Dobrý den. Co je pan Šlemenda, teta? Dobrý. Dobrý den. Pojďte, já vám pomůžu. Děkuju. Tak co je, pánové? Jedem. Nasedat. My nikam nejedeme. No, Lojzo. Čtvrtý, že? Co je, Lojzo? To jako stávkuješ? Hele, pořád fňukají, že nemají peníze. To bych teda moc rád věděl, kolik je stál ten. Šlemenda. No, no tak to se budete divit. Pytel brambor. No. A štěmej. No jasně. No fakt, no, tak se ptej Jardy nebo Míry. Lojzo. Já nikoho nutit nebudu. To uděláš moc dobře. A dnešním dnem si dotrénovat. A tady za Lojzou ještě přilezou s prosíkem. Ahoj, kanoníre. Dobrý den. No, záleží i na tobě, jestli bude dobrý. Víš dobře, že kdyby ti nějak náhodou zvrhnul střelecký prach, tak se nebudu zlobit. Pane bože, bivoj, to zase bude bramboračka. Tady se mi líbí. Nemají tady plot? Pane docente, jenom žádný diskuse, prosím vás. Bez obav. Jestli už se naučil pravidla, tak mu dokonce zatleskám. Kluci, máme v brance Honzu Šlemendu, tak z nich nemusíme mít strach. Jenom toho žambličky by měl furt někdo být. Toho si vemu já a urazím mu balony z toho jeho náušnicí. Bivoj je tupej, ten si toho nevšiml. Ne, brzdi, brzdi. Není to žádný bivoj, ale pan rozhodčí. A vykat mu budeš, Zdenku. Je to jasný? No je to jasný, sakra! Teď jo. No. Já myslím, že žambličku by měl hlídat tady Vojta. Zvládneš toho? Jasně. Super. Kluci, klídek, ať je to bez faulů, bez nadávání jo, a hlavně zodpovědně, a je to naše. Tak pánové. Jo. Jo! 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 Jdem! Přátelé,
Všichni víme, o co jde a doufám, že to bude mít korektní průběh. Korektně, dáme tomu jejich Šlependovi 5 banánů. Jo, jo, to je možný. Jenomže v tom případě to skončí 6-5. Sportu! Zde! Pánové, je to derby, tak tu nechci žádný maso, jo? Žádný povídání, odmluvání, filmování a tak dále, ano? Pane. Stranu. Balón. Tak. Domluvený. Pánové, k sobě. Ruce. Bráto! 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 Dámy a pánové. Dámo a pánové. Začíná velké fotbalové drama. Být či nebýt. Jakou klasika. Tak už tečem 3-0. Takovýho golmana jste, pánové, ještě neviděli, že? Jen počkejte, on vám ve druhém poločase spadne hřebínek. Co tu povídáš, prostě je bohatka. Aspoň. Bacha na to, příště to bude se žlutou. Dobrý, bacha. Typiku. Ne, bez řečí, bez řečí, bez řečí. Hepo! Ten Zdenek jde po tom žemličkovi jako kobyla. Měl bys ho půli trochu schladit. Zdenku! Uber! Josef! Co? Pojď! To nemůže ti tak nezapět! Slavku neblbni! Proč to nedáš po zemi? On by to dal po zemi, ale není blbej. Myslí na budoucnost. Pojď! No, Sláva, výborně! Výborně, Honzo. Perfektní. Ty skvělej, strašně díky, skvělej. Díky. Perfektní pěňo. Dobrý, uděláme, pojďme. Výborný. Jste no co, blbneš, ty seš jak blbneš. To bez lutý, ten kvůli. Víď dober, přes ty parky ho nemůžou zprávat. Co ty tady dělají, to mě podržte. Třeba si myslej, že se budem prát. Kdo by se prál. Ve druhý půlce jim dáme 2-3 kousky a jedeme domů. Mně se to nechce líbit. To vypadá na nějaký průšvih. Pánové, tady má hrát fotbal nějaký Šlemenda. Jo, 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 to je náš brankář, jo. Je v šatně, je zrovna pauza. Děkujeme. No. No co jde, pánové? A dost vážnou věc, kde ho najdem? Helejte, nic není tak vážný, aby to nemohlo hodinku počkat. Na to znám paragrafy dost dobře, jo. Nic nemůže počkat a vy se do toho laskavě nepleťte, jo. Pánové, který z vás je Šlemenda? Vy jste Šlemenda Jan, bytem Lipová 10. No a co má být, o co jde? Klid, pane, jsme tady především ve vašem zájmu. V jakým zájmu? Pánové, zájem pana Šlemendy je sportovat a dohrát tohleto důležitý utkání. Poslyšte, to je... Což je zájem i nás ostatní. Hořo, zavřite dveře. Žádný jiný zájem tady neexistuje a existovat nemůže. Vojto, počkej venku, prosím. Pokud nechcete mít problém s vašimi inspekčními orgány. Pane, rozumíte? Neplejte se do toho. Máte dceru Hanu, pane Šlemendo? Máme. Haničku, proč? Je v nemocnici, proto jsme tady. Porazilo jí auto u vás v ulici. Co se jí stalo? No, z nejhoršího je snad už venku. My jsme vás tam chtěli vzít do toho špitálu. Musíš tam jít, Honzíku. Se nedá nic dělat. Tam tě bude potřeba určitě víc než 4. Počkáme u auta. Co to bylo v pořádku? Pánové, já se omlouvám. Děkuji. Ať vám to dobře dopadne, kluci. Díky, hlavně tobě. Když nám dopřeješ dobrýho brankáře, tak jenom na poločas. Jako by si chtěl probovat, co ještě vydrží.
Přiznám se vám, pánové. No co teď? My jsme v koncích. Bez golmana ještě jenom deseti. Pane, jsme komplet. Koukněte. Nahlasili jste to střídání do zvětšímu? Jo, jo, jo. Co registračka? Se v pohodě, to mám vývoj. Blanickej rytíř. Nech to. No, hůř už bejt nemůže, to je pravda. Děkuju. No já spíš myslím na Přemysla Otakara druhýho. Když si jel to 26. srpna 1278 na Moravský pole v čele svých věrných pro jistou smrt. Nevyrážej to! Co tam chce dělat Mezulán starý? Tohle přece není žádný pouťový Bčko. Kluci, pojďte sem. Ještě není vůbec nic ztracený, potřebujeme bod. Takže tu plichtu udržíme, kdybychom teda měli chcípnout. Zdeno, Zdeno, necuj to, jdeme na to, jdeme na to, pojďme. První balóny všichni, jo? Pojďte, každej to svého. Dobrý! Dobrý, pracuj! Co je? Jdi do mě šel nohou! Jdi vyškolil, co? Frajer. Super, Pepo! Super. Pojď to uši! Deno! Sakra, tě mě ještě hrát a netrénovat. Pořád to mám v noze, Pepik. Je v hlavě. Je pak. Na to ty malí cucáci nemají. No, Kluci do nich! Už se kopou do nosu, už to načatý! Ty vole! No, dobrý, no. No, to je neskutečný. Loukota si skoro lešák na balón. Kolik ještě, chlapi? Čtvrt hodiny, Pepo. Držte se, kluci, je to výborný. Marti, vydržíme to. Běž proti němu. A tu musíš. Golman, vyběhni. Pojď to, zůstaň v kysně. Josef, radši penaltu, sejmi ho. Ne, Pepo, bez faulu. Mu kasou. Dobře. Rajem, pojď, stávej. Jet na krysy jsem mu měl dát do toho kafe. Co je, Josef? Co je? Co je ti? Co mě tak mělo bejt? Protože jsem starý prst. Musíme to dohrát, seber se. Mína, budeš střídat nebo ne? Jsi zraněný? Někoho, co? Někoho už nemáme. Ale Pepo, jestli nemůžeš, tak to... Dobrý, běž, hrajeme, dohrajeme to. Pojďte. Pojďte, hoši. Nestám se, pojďte. Dobrý. Pojďte, hrajeme, hoši. Jdeme do toho. Kluci, už je máme na válu. To už udržíme. Penalta! A červenou mu dej! Kouk svěřit mi válem urazil nohu! No chce ho zabít kvůli holce! Kvůli Alence Vazačovi, to je ale... Hamba! Vrátno! Jasná věc! Vrátno! Vrátno!
Hele, já jsem to moc dobře viděl náhodou a přestaň mít ty keci, Jirek, dostaneš kartu za filmování. Ty bych chceš dát za filmování, to snad není pravda, to seš pěkný vůl, my voji. Výborně, hochu. Cože? Za urážku rozhodčího? A za toho bybo. To snad není pravda. No podívej. No ne, tak tohle to ne teda. Jeden nech toho! Komu to? Víš, takhle to za to stojí. Vole zápasu! Na insultaci rozhodčí. To bylo výborný. Teta, to nemá cenu. Já vím, Pepo. Ale přece se nebudeme prát mezi sebou, že jo? Tak se mu jí mají zlo. Ale šlo vám to. Hnusná ves tohle záhoří. Kdyby mě ten sičák nesejmul, tak to byl tutovej gol. Tutový kulový to bylo. Ty jsi po něm šel celý zápas, jako by jsme tě krmili syrovým masem. Kdyby měla zůstat starou panou, tak mi ten záhorský frajer nesmí přes práh. A co když se to nedohrálo? To by se mělo opakovat, ne? Co vás vede, předsedo? Slyšel jste Lišku, ne? 3-0 kontumačně. A od podzimu válíme ligu Pralesa. Cože? Hoši? My budeme hrát ligu! Yeah. Jo, ligu, ale pralesní. Co je? Míro! Vlasto, zastav! Předsedo? Předsedo, co je vám? Co je vám? Hele, do špitálu! Do špitálu! Kofrem! Vašemu fotbalu přece jen prolomil. Šmejkal od konkurence, je vzteky bez sebe. No nic, zatím vám koupím aspoň nějaký pořádný míč. Pro štěstí. Štěstí. To chodí hrát asi na nějaký úplně jiný hřiště. Jako takový varování, abych z těch nervů a honiček kolem nedopadl taky tak. Věčně nejsem doma, přitom zahradu mám jak náves. Ono stačí, když zůstanu u hasičů. No a já už taky končím. Nakonec mi ten fotbal víc vzal, než dal. A tady pan Švec má naprostou pravdu, že už by to fakt měl dělat někdo jiný. Kluci, neblmněte. A kdo to tu bude dělat, když ne my? No, svobodný jako ty. A mladý. Nás už vynech, jo? Já jim celkem rozumím. Sport má být pro radost. A tu jsem tady poslední dobou jaksi neměl. Chtěl bych zase najít vnitřní rovnováhu, ale tu najdu spíš v lese, než tady na hřišti. Plakáty ale budu malovat dál, abyste neřekli. Jak to tak vidím, tak s předsedou tu ten fotbal začal a to taky asi skončí. On si určitě zaslouží, aby se tam ze zhora koukal na pěkný fotbal. A to se obejde bez nás. A vy bez fotbalu? Mně to bude dost jednoduchý. Ta kraxna se stejně co nevidět rozpadne. No a bez fotbalu nebudeme ani tak. Doma sedneme k televizi, otevřeme lahváče, nohy na stůl. A koukáme na nejlepší borce z celého světa.
Já vám teda něco řeknu. Kde nehrajou fotbal, tam chci pes. Má to všechno. Podívej, i Boleslav chladnu. No tak vidíš, Jandu, už ti to sázení začínají týp než kopaná, viď? No, počkej, co jako? Já se přitom tolik nezadecháš, viď? Dneska za den, tak to vím taky. No jde o to, že je taky první mistrák, jestli o tom nevíš. A jo, a co má být? Máme tady paseky, hop. A ty byly loni třetí. Mě nějaký paseky vůbec nezajímají. Hele Josef, oho. Ještě nás pomluvějí, že jsme se nějak nafoukli, když jsme teď bez funkcí. A jo, to je mi úplně jedno. Prosím tě, teď oni to hřiště neumějí ani nalajnovat. Pamatuješ, jak to jednou zprasil Míra hrá? No, velký vápno bylo malý a malý žádný. No, tak vidíš. No a to je ti fuk? Jardo. Jsem ti říkal, že je naše Alena zbouchnutá. Bydlet prý budou v Záhoří. A ono nikdy není všechno tak, jak by člověk chtěl. Pojď, musíme přidat. Hergot, pane Sobolík, toto nemůžete obejít okolo. Koukněte, co jste tady vyrupal za stezku. Na ten váš fotbal je to furt dobrý. No věřte. Jsem říkal, že by to chtělo plot. Plot? To by docent nepřežil. Ten už sem stejně chodit nebude, prosím tě. Pánové, tak jsem byl v tom lese. Musím vám říct, že tam děsně štípou komáři. Člověk si nevybere. Koukám, že zaschytá Luisa Švec. No. Co pak je s tím Šlemendou? No, ale Šlemenda už zase začal chlastat, to je samej dluh. Aspoň, že ta jeho malá je v cajku, tohle jsem ji potkal ve městě. No tak zaplať pán Bůh. Kriste pane, on to píská bivoj. Kamen Bůra. Pojďte si to dát pro radost. Co je to za partu věc, ty paseky, prosím vás? To sem teďko budu jezdit samý takovýhle exoti. Na to si hold budeme muset zvyknout. Kopni to! Pojď sem. Pěknej. To je od toho Havra na Ryšánka. Pan docent jde na to. Řeknu vám, stejně je to magický kus kůže.
Thank you.